Ahoj, vítám tě u dalšího dílu Šíleného vědce a dneska se spolu podíváme na pokusy v chemické laboratoři. Ahoj, ahoj, my jsme si pro vás připravili první pokus, kdy budeme používat vodu, fenolftalin a sodík a mělo by vlastně dojít k tomu, že vznikne třaskavá sloučenina a díky přítomnosti fenolftalinu by se to mělo zbarvit do také pěkné růžové barvy. Ahoj, chcete se připadat jako Harry Potter? Máme tu pro vás reakci peroxidu vodíku a burelu, čím vzniká vodní pára a pomocí nimi dokazujeme vznik kyslíku. My jsme si pro vás připravili reakci jodu s hliníkem, katalyzovanou vodou. Bude to silně exotermická reakce, takže bychom měli vidět nažloutlý plamen. Při té reakci by se měly uvolňovat páry jodu. Ahoj, my jsme si připravili vánoční experiment, kdy jsme měděný drátek ve tvaru komety a vánočního stromečku ponoříme do roztoku dusičného stříbrného a vyzráží se nám stříbro. Ahoj, vítám tě na naší chemii a my s Natkou tady připravujeme modrý roztok a semafor. První jsme si připravili roztok hydroxidu sodného a glukózy a to jsme si rozdělili do Erlenmeyerových baněk. V prvním roztoku jsme do něj přilili metylovou moč a když s ním zamícháte, tak vlastně se zbarví do modré. A do toho druhého jsme přidali indigo karmín, který když zamícháte, tak vlastně zčervená, zelená a máte tam takový semafor hezký. Tak co, přijímáš výzvu?